Tak okay, lidi, vítejte, vítejte, u dnešního dalšího videa. Já jsem Adam TVCZ MHD a Vlaky a v dnešním videu bych vám chtěl poděkovat za, za dnešních 21, 21 odběratelů. Ne, 20, nebo 20, jo, 21 odběratelů. No už se, na, už se nám to povedlo asi dvakrát, nebo asi dneska poprvé možná a hlavně na kanálu Adík Style. Tam jsme dvakrát překonali 35 odběratelů a pak nám to zase kleslo na 30, pak nám to zase kleslo na 30, takže lidi, nechtěl bych vám děkovat v nějakým streamu, což by byla blbost, nebo uvidím, možná vám v nějakým streamu poděkuju a pár těch videí pro vás mám. Doufám, že se vám, jo, doufám, že se vám ty adventní videa budou líbit a lidi hodně, takže všem vám děkuju, všem vám děkuju, že mě ode... Všem děkuji, mě odebírají a odebírejte mě dál, tím dál víc mě budete odebírat tím víc, tím víc budeme mít odběratelů. Takže všem vám děkuju, mějte se hezky a já se s váma loučím a čauky.